To si dělá prdel, ne? Teď prostě dáme. No to všechno krásně vychází, že viděl jsi to, vole, to bylo na metr, vole. Ale Tak teď už to, vole, teď už to bude... hej, ale ten kluk se docela nechá vyhecovat. Ale fakt to auto je na to stavěné. No. On nejezdí na tom parkovišti, on normálně tam ty točky tam Počkej, ale toto bylo trošku už, vole. S tím to už riskuje, vole. Já jdu pryč, vole. To je bokem, vole. On chce být asi přes polní, pičo. Piču, jenom Už ale ta spotřeba musí být šílená, vole.